Víš, co se má dělat, když někomu stuhne péro? Jistě, že vím. Fakt? Ano, Jimmy, sedni si, musíme si promluvit. Víš, Jimmy, když muži najednou stvrdne penis, strčí ho do ženy, přesněji do její vagíny. Až se tak stane, tak ten stvrdlý penis vystříkne mlíko do jejího břicha a když ho dostříká, tak už není tvrdý a muž ztratí o tu ženu zájem. Doufám, že vám nyní při sledování tohoto videa budou týt z potvářích slzy velikosti vaší pěsti, jelikož vás zdravím u poslední části naší Let's Play scénáru South Park The Stick of Truth, kde ještě teda projedeme úplně do detailu ty úplně poslední věcičky a všechny vedlejší úkoly, které nám zbývají. Což znamená vyklidit teda všechny zasraný bezďáky, který nám tady ještě v South Parku zbývají, a poslední kemp je tady takhle docela chytře schovaný za tímhle stromem, se tady nachází taková docela zajímavá odlehlá rejpovací lokalitka, kde se tady můžeme zmenšit, aby jsme se tady prolezli a vybrali všechny ty goodies, takže tak. Haha, moment, tam byla nějaká hodně pěkná bratka, akorát že já mám furt toho svýho Hazelhoffa na sobě a nehodlám ho měnit, jelikož se mi prostě moc líbí, ok? Možná ještě, že zbytky mýho fandoství přetrvávají i teďko do mýho současného věku, protože to asi tak vypadá. Já si ho prostě neměl bych se asi zmenšovat na tenhle ten souboj, už tak jsem docela ve vejškový menšině, takže... Tak, jeden debil s Jackem Danielsem, druhý, ten bezďák normálně chatuje? To by asi normálně neměla být běžná situace. Jo, super, hlavně, že se mi omráčil. Do prdele, úžasný. Tak jo, chápu, tohle je vaše superová originální... Jasně, narušil jsem jejich tajný místečko, to chápu, ale je čas použít ten summon od pana Hankyho, takže tady na ně hodíme kus hovna a... Doufám, že to vyjde tak, jak bych čekal. Mohl bych si, prosím, pana Hankyho objednat na vymalování svého nového pokoje? Protože já myslím, že by to bylo uchvatný, tak tam všude ty sračky rozházet po stěnách a podobně. Tak jo, to mě rozhodně nesklamalo, pan Hanky byl super. Tak, tím bychom měli teda mít všechny tyhle ty kempy. A další věc, kterou bych teďko chtěl podniknout, je najít všechny ty malý skurvený děcka, který se tady schovávají a chtějí si se mnou hrát na schovku. A myslím, že nás zbývají dvě, pokud to mám dobře. Moment. Jo, ještě se musíme vrátit tady ke starostce ohledně toho, že jsme vyřešili tu homelessáckou otázku. Jo, ještě dvě zbývají. A teď se nezajímám, jestli kde by přesně měli být, ale myslím, že jeden by měl být někde u post office, asi, nebo v bance možná. Moment, já se podívám, myslím, že tady. Za stolem totiž. Já jsem se samozřejmě musel podívat na YouTube video, protože jinak bych to všechno musel pracně hledat a to, že tady takhle koukáte, je ta miniaturní nožička a to je přesně ten, koho tady hledám, tak to mi zabralo hodně času, takže... No way! How did you find me? YouTube, chlapče. YouTube je síla. YouTube ruinuje vlastnoruční plnění achievementů a hledání skrytých věcí už od roku 2006, nebo od kdy tenhle stavec vůbec funguje? Ne, já teď sakra ani nevím, od jakého roku vlastně YouTube funguje. 2005 bylo poprvé spuštěný. Vím, že ty nejstarší videa, co tam jsou, tak minimálně ten 2006 rok tam jsou. Některý ty hodně staré videa. Mimochodem, jako třeba vlastně hudební video Davida Hasselhoffa. Normálně si najděte na YouTube Hooked on a Feeling od Davida Hasselhoffa, nebo stačí tam na ten David Hasselhoff a hnedka to je na vrchu. A to je 8 let starý video, je právě z roku 2006 uploadnutý a to je nejlepší hudební videoklip, jaký jsem kdy viděl. Teda, ne nejlepší, ale rozhodně za největší prdel. Tak, to Golden Ticket. To znamená, že bych mohl možná jít do... Welcome to the Bank of South Park. Would you like to invest money with us today? Já sice vím, co by se asi u tohle z toho chlapka mělo stát, jelikož tohle to je přece jenom ten obrázek toho slavného memečka, ale... Tak jo, investujeme. Wise move, young man, and a bold first step towards your financial future. We'll just take that money and employ significant leverage using computer-assisted high-frequency trading and index fund rebalancing to buy ahead of certain stock movements, and it's gone! And it's gone. Bezva, takže jsem investoval $20 and it's gone, moje mých $20 pečlivě vybraných z bezďáků a z prodávání kanadských šuntů a podobně a jsou v prdeli. Je super, ale tak dobře, aspoň jsme vyzkoušeli, jaký to je investovat, jaký to je být pořádný vlk z Wall Street. Mimochodem, skvělý film, takže
Co nám teďko zbývá? Ještě nej to poslední děcko. A teď jsem zapomněl, kde bylo. A nechce se mi dívat zpátky na YouTube, takže bych mohl trošku podsvičit svoji paměť. Bylo to někde... Bylo to u jezera a jezero je vlevo nahoře? Jo. Hele, dokonce tady ještě musíme zničit i ten jeden banner, tak to zrovna zabijeme dvě bouchy jednou ranou. Teda, ne, že bych to děcko chtěl zabít, jenom to byl samozřejmě obrazný výraz, sakra bože. Tak jo, tady byl, co bychom mohli jet dál, okej. Dobrý den, pane strážníku Bart Brandy, nebo jak se jmenuje, něco na ten smysl, tak. Já jsem David Hasselhoff. A jdu do kostela. Mohli bychom znovu ještě vzít Ježíše, pokud tam teda bude. Já myslím, že jo, protože teď už to už je hodně dlouhá doba, co jsem ho používal, takže když teďko si s ním znovu trošku kecnu o tom, jaký jsem hodný člověk a všechno. A no jo. Tak by mi mohl ještě jednou pomoct v boji. The Lord is with you, my son, except for boss fights. Bingo! Máme znovu Rosary. To znamená, že Ježíšova M16 je mi znovu k dispozici, když budu potřebovat. Teda samozřejmě mimo boss fighty, ale pochybuju, že bych teďko ještě... Ale ne, vlastně ještě ten Man Bear Pig, to určitě bude boss fight. Tak tohle se potřebuji sklepnout. Bingo. Jo, a teď bychom měli mít všechny. Duck Poo? Kdo je kurva Duck Poo? To bude někdo na Kylový zahradě, ten tam shromažďuje takovýhle podivný lidi ještě k tomu s možným židovským původem. A jo, je tady. Bingo. This place is dark and scary. What if you never found me? No tak v tom případě, malá holčičko, by si tady zůstala až přes noc a někdo by ti asi pravděpodobně znásilnil. No, dobře. To už bylo. Bylo už na trošku přes čáru, ok? Budeme se snažit to držet na jenom nějaký tý normální úrovni hováctví. Tak jo, vrátit se tady k tý starostce a tak to zrovna se budeme se nikam tady portovat a dojdeme tam hezky pěšo, stejně tam ani není místo, kam bych se mohl naportovat nějak líp. Takže tak. Aha. Jo, já že nemám rád kobly. Co on vůbec ví o tom, jak jestli já mám rád nebo nemám rád kobly? Ne, že bych je měl zrovna v lásce, ale že bych je neměl rád, to je moc silný slovo, kdo by to sakra neměl rád. Thanks, kid. Your work helping with the homeless of South Park will never be forgotten. Here's your cash. Kolik jsem to dostal? Asi tak $15. Super. Tak, tady už koukám, že jsem to tady probíral, takže už tady nenajdu nic, co by se mi zrovna hodilo. Tak jo, no dobře, vyřešili jsme teda aspoň jeden problém ze South Parku, i když teda si myslím, že to nebude asi zrovna ten hlavní. Tak jo, jaký další sračky jsou teda před náma? Return to the park, return to Duck Poo. Jo, tak to určitě bude někdo na Kylovém dvorku, protože... Nemenuje se náhodou psí hovno kvůli tomu, že ho má tady na obličeji. Prosto milý majitkouk, vážně. Tak jo. Půjdeme teď zpátky teda. A moment, já se musím furt zorientovávat, protože já mám furt pocit, že ten South Park znám. Jako vím, kde co je, jaký jsou kde baráky. Spíš jak se tam vždycky dostat, to je ten problém. Protože já vím, že to je někde vpravo, uprostřed, nebo takhle. Oni tady v podstatě jsou takový ty tři hlavní levely, že máte prc tohle. No a potom to je většinou tak rozdělené na tu levou část, prostřední část, hořejší, dolejší, jasně. Takže já vím vždycky, kde to tak nějak je, akorát, že si úplně potom nepamatuju přesně tu cestu a když zabloudím v ulici vedle, tak jdu a ty vole, tyhle ty baráky tady nemají být. A zjistím, že jdu úplně dementně, takže se radši vždycky podívám na tu mapku, abych tady potom nevypadal za úplnýho arci kokota. To bych vážně nechtěl. Tak, tady bude park, že jo. Bingo, přesně tak. Jo, mimochodem, tady tyhle ty záchodky holčiší, tak já jsem zjistil, že... Já jsem se tam celou dobu snažil dobejvat, samozřejmě, ale... Ono to je vlastně, ono to je tady ta místnost, tady. Samozřejmě, no jasně, nová selfie, je mi to jasný. Tady už jsem si všechny holky přidal na Facebook, takže super, takže až budou nad 15 let, tak potom samozřejmě už budu si moc jenom vybírat, ben, jste super, oh, prostě mám mnohem lepší kozy, než jsem čekal. Tak, tady už jsou všechny děcka. Já vím, já jsem tak dobrý, už tě všechny dostanu do přátel. Super, takže ten samý postup jako tam, až bude 15 tady, tak se uvidíme znova, samozřejmě, do té doby si je tady necháme na Facebooku. Kolik ještě vůbec potřebuji, nebo kolik mám teďko přátel, si jsem jistý. Jo, ono to, jo, tady někde by to mělo být. Tady 72, asi? Ono to není vidět, jo, 72. To je celkem slušný, ale myslím, že se dá, co se týče těch lidí, co jsou v South Parku, tak myslím, že můžete mít i 81, už to je slušný. Můžete mít hodně přes 100. Nevím, kolik je maximální počet, ale vím, že přes 100 určitě to jde.
ale pochybuju, že to najdu všechno, to zase jako zase, takhle bych se nechtěl trápit, jako že bych se snažil tady hledat tohle to všechno. Takže tak, kde je Dogpu, ten bude teda na Kylově parčíku se tam hrát, asi pravděpodobně bych řekl. A tam bychom se měli dostat tudy. Moment, teďko schválně, jestli můj orientační smysl funguje. Tohle je Kylův fotr. Tak tohle je Kylův barák. A tam by měla být ta zahrada, kde budou ty elfové a mezi ně mají ten chlápek, teda ten Dogpu, který mu potřebuje ohlásit, že jsem mu zrujnoval všechny ty banery. Hoho, výborně. Můj orientační smysl vážně funguje, ale jestli tady doopravdy bude. Jo! Our territory is restored. I am honored to friend you, Dragonborn. Jo, takhle jasně, takže tímhle tím způsobem potom se takhle nabírají ty přátelé, no, že si promluvíte s každým a ten, kdo si vás nechce přidat, tak pro ně něco uděláte. No. We elves craft the finest shit in the land. Možná bych mohl prodat ještě nějaký kraviny. Nebo se zrovna podíváme, jestli, no teda, že by tady měli něco lepšího, s tím nepočítám. To fakt ne, ale podíváme se, jestli mám nějaký vtipný junk věci, nebo nějaký kraviny, který ještě tady. Já jsem to vždycky jenom proklikal, tak teď aspoň to jen tak jako, když máme tu finální epizodu, tak se podíváme, co tady všechno teda máme. Kanadský gemstone, kept safe invasive through the Northern Kingdom. Jo, bázi jsme rozbíjeli, takže to zase tolik v bezpečí nebylo. Spoiled royal pudding. Jasně, na velkou královskou svatbu. Dobře. Broken chain. Terencová akční figurka. Dokonce i s nějakým... Jo, jasně. To je dobře. Deadly weapon if people were to hit with their wrist. Super. Little League season. You know what a needle sharp dire fang is, right? Ne! Já chápu, že to je jako úplně normální needle sharp fang, akorát, že je dire. Nepotřebuju tady Kanaďany na to, aby mi to vysvětlili. Screwdriver. Dire. You know what a dire claw is. Jestli tady v tom inventáři bude ještě něco, co je dire. You know what a dire heart is. Já se toho tak rád zbavím. Tři otazníky. Zajímavé. Filipová, ano. No jasně, samozřejmě, jako to jsem samozřejmě nepochyboval o tom, že ještě určitě budu mít nějaký ty nacistický náramky po kapse, to jako každopádně. Tak, bodky, dire... Prodat. Downy softy tour, glowingu, possibly radioactive, to nikdo nemůže vědět. Alapsky, Alabama, muž s Alabamy, může bowlovat, může pít, může drý, může pít trošku víc, super. Clydeová... Kalidová knížka o tom, jo, Kalidová knížka, jeho, knížka jeho nových pravidel. Šmoršnaps. Občanská válka, něco. Ano, samozřejmě. Co je tohle sakra? Aha. Malá skupinka přeživších, kteří přežili apokalypsu na Kalidové hlavě? Celá jistemšit, to je veš nebo... Já kurva nevím, ale když to mám být na Clydeový hlavě. To teď vážně nevím, to se omlouvám, tady zase tak daleko moje znalosti angličtiny asi nebudou sahat, jak to tak vypadá. What are these changes? Co to je za změny? Nevím. Menstruace, fuj. Ne. Craft dinner. To je super, všichni víme, že Terence a Filip mají moc rád craft dinner. Torn kondom, tohle to vypadá jako nějaký druh balónku. Jo, takový ten balonek, do kterého se nafukou malí děti. Miliony malých dětí. Small locket, no real value, ono, spoon. Strong against soup, weak against ham. Kdo to kurva vymýšlí, to je paráda. Paradise for microbe, ano. USB drive, gigabytes of cat pictures, ano. Oh, zase moje oblíbená literatura. Hovno, který se člověk chce. Bestseller. Od Batterse? To musí být jenom nějaká přezdívka, protože to nemůže být opravdu i Batters, že by to napsal. Jo, vlastně pubický ochlupení, to nemůže chybět v inventáři každého 11-letého kluka. Spoiled, reward core, DMV literature, nějaký ty rezový trubky. Proč je sakra mejdlo na špagátě? Jo, protože samozřejmě, když máte mejdlo na špagátě, tak si ho můžete zavěsit na ruku a snižuje to šanci, že vám uklouzne, vy se pro ně sehnete a někdo vás rektálně zneužije. Butter's Creamy Goo. Not a healing potion.
Fujky. Gamesphere. Dokonce normálně uvnitř jsou nějaký ty nejlepší grafické možnosti a nejvíc násilné hry. No dobře, ale koukám, že tady to máme ještě hodně, takže už to nebudu číst, jednotlivý pobavili jsme se myslím dost, takže tady tohle to můžeme prodat. Battle Crumble Paper, Mr. Twig, Cardboard Troll, Broken Bottle. Co je sakra tohle? Nejsem si jistý. Tak jo. No dobře, tak tím pádem je teďko čas asi na a. Tady je ta píčovinka. Shiogre ne. Jo. Tak jo, tak myslím, že asi budeme moci jít na Man Bear Pig, a to znamená, že ještě musíme umístit ten poslední senzor. On potom zjistí jeho lokaci a budeme moci jít tu lítou sviní sejmout. I když teda vážně nevím, na... Cítil jsem se na všechno, na kanadského štěkacího pavouka a na všechny další zrůdy, které tady můžou být, včetně Cartmanový mámy, ale... Jo, tady... Ne, ale kde máme umístit ten senzor? Jo, na farmu! Zajímavé, proč zrovna tam? A zrovna to můžeme vzít přes ten U-Storit, proč by ne? Jestli teda se tam proklouznu, ale snad jo. Já si nejsem úplně jistý, jak tady. Jak to tady jde, protože tady na mapce to vypadá, že tady je cesta, ale z vrchu se mi tam nějak nepodařilo nikdy dostat nebo něco. Tudy ma potom nahoru by to mělo takhle výjist, snad. Wood? To se jako zaseklo? A tak počkej, to není žádný problém, samozřejmě pro mýho šňupacího Hazelhoffa. Haha! Oh, Drákula, super. To jsou moresy toto. Ne. To jsem nechtěl jsem si tady usrat, pardon. Tak, je někdo doma? Děláš si prdel. Jo, už jsme viděli chlapka, který se tam honí, už jsme viděli ženskou, která tam něco dělala, už jsme viděli lidi, kteří tam prostě normálně to rozdávali, ale chlapka, který tam ujíždí koně, ještě s tou koženou maskou. To je vážně, to je nová meta, to je novinka. Tak, teď to projdeme a tady je ten Your Story. Hele, Kraboun mi píše na Facebook, co by si tak mohl chtít. Na to já ani nemám sílu to číst, protože když tam čtu o tom, jak má ten krabí warlord, jak má ten Kraboun, prostě tam píše o tom, že má sny ohledně toho, že vždycky je v nějaký prostě vaničce s vodou a furt je to teplejší a potom se probudí a je celý v krabím sekretu, tak... No nevím, no... Jo, tady je ten Chaos Lair, Badersuv, takže tam můžeme jít a tady by to mělo být pana Mackieho, asi. Jo, to vypadá, že je pana Mackieho. Vypadá to, že pravděpodobně pan Mackie má nějaký osobnostní problémy ohledně toho... ohledně uspořádání místa. Tak zjistíme, jak se teda dostat na to místo. Kam přesně máme umístit ten computer nebo něco takovýho? Jestli to vůbec tady... Kam to mám prstnout? Nestačí to prostě jenom dát sem? A všechno mu to roztřískáme, to je samozřejmě taky řešení. I když mě za to asi moc nepoděkuje. Tamhle sonda, takže to by asi šlo. Jo, to usnadňuje rozhodně tadyhle tu hromadu krávin, který tady má. Mackie's P.O. Box. Tak to je na poště potom, tyhle ty boxy jednotlivý, takže tam se jako mohu mrknout. Ale kam mám dát sakra ten počítač? To mě trošku jakože znepokouje, jestli kam ho mám umístit, protože na to nějak tak asi nebudu moc přijít jen tak. Oh, pardon. Kam ho mám sakra dát? Ono je tady jako ještě spousta místa, samozřejmě to prostě můžu vzít a mrsknout tu na tu hromadu, ale tady někde musí být přímo místo, kam bych to měl dát, ne? Tady? Jo, dobrý. On tady má přímo sbírku těch monitorů, jo, to dává smysl, tak se můžeme vrátit panu Mackiemu a zrovna to vzít přes poštu a podívat se, co má zajímavého ve schránce, jestli tam teda bude něco zajímavého. Tak a teď ten Gale Slayer, na ten jsem celkem zvědavý. No ne! Vypadá to, že za 10 sekund profesor Chaos zničí kompletně celou zeměkouli, takže máte teďko 3 sekundy na to, abyste udělali to, co chcete. Předtím, než umřete. Takže doporučuji vzít péro a... Without lights or heat or computers or power, humans will be left to fend for themselves against the beasts and the elements. Humanity be damned!
No, někdo tady svoji práci bere trošku víc seriózně, než bych asi čekal. Jo, ale tady je ten generátor, který bych celkem potřeboval, jakože tam dolů, ale vypadá to, že zkrátka se nepojedlo. O, píše nám dokonce starostka, dáme Chicken Pomon. Já jsem si udělal slib, že do konce této Let's Play série se naučím to vyslovovat, jo? Ale vypadá to, že zkrátka tenhle ten název je pro mě moc silný, takže pojď. Chin Pokémon, ne žádnej Chin Poko, nebo Chin či něco, jenom Chin a potom Pokémon, jo. Chin Poko, dobře. V klidu. Takže moment, kdo nám zase píše. Ne. Takže teda Chaos Slayer zajímavý, ale nevidím tady žádnou extra další hodnotu, co bychom tady mohli prozkoumat, takže toto. A co je tady? Je tady... Oh, Algor tady má svůj skříž. Tak to bylo pravděpodobně tam ještě budeme muset někdy jít, ale ne teďko. Takže se vrátíme zpátky na Man Bear Peak, nebo můžeme jít za panem Mackiem, to už je jedno. Mrkneme se, co je blíž. Jo, jdeme na toho Man Bear Peak a protože ten je tady hnedka na farmě, jasně. Proto jsem sem taky šel, já vždycky zrovna, jak se objevují ty nové věci a podobně a po cestě vždycky narazím na tuhle tu kravinu, na tamhle tu kravinu. Tak na to vždycky potom zapomenu, co jsem vlastně chtěl udělat a pak to takhle dopadá. Tady máme někoho z minulé epizody. A co jsem tady přesně chtěl udělat? Umístit někde ten senzor, že jo? Ale kam přesně ho mám mrsknout, to nevím. Tady někde se musí dát ten senzor na Man Bear Piga a já nevím kam. Možná tady někde nahoře, aby to dobře chytal, nebo něco takového. Jsem to jenom asi musel minout, nebo tak něco. Tady třeba? Ne. Ono by to mělo nějak vypadat, to místo, jako... Jak jsem se tamhle dostal, sakra. Tamhle je věc, která by měla jakože normálně jít vzít, akorát že... Počkej, nešlo by to tady prosrat nebo něco? Já nevím. Mně nic tady jako zrovna nenapadá. Ale pravda, že ne. Super, to jsem přesně chtěl. No tak tam teda, kam přesně mám umístit ten senzor, se kterým najdeme toho Man Bear Piga? Může by se tam šlo dojít v listu dýma líp. Jo, takhle! No tak to potom řeší všechny moje životní problémy, samozřejmě. Tak, tady to prstem na kohouta. Ha! No. To znamená, že máme teda všechny ty cenzory, tak teď už stačí jenom zaměřit, kde se zrovna náš Man Bear Bastard do pikra chází. Jo, vrátíme se ještě za Algorem, jasně. Kde on to byl? Někde tady vedle toho, vedle té kavárny, že jo, tam stolkoval za tím stromem prasák jeden, takže ho tam najdem. Protože on je se super cereal, takže tak. To je samozřejmě potom jako business, když jste cereály a takže... Je tady ještě furt? Ne, tady vedle byl, na levý straně, myslím. Doufám. Jo, je tam. Good job, Junior Algorian. With all the sensors in place, I can get a reading on my... I knew it! These are definitely hot Man Bear Pig readings. Come with me. I must put this data in the data Man Bear Pig base. Ona existuje i nějaká, ne Wikipedia, ale Man Bear Pigidia? Co to kurva, kde má svoji základnu? Jo, tady. Jo. Tak proto v tom skladu bude mít základnu, to dává smysl, proto jsme nám předtím nemohli jít. Ale teď konečně odhalíme to děsivý tajemství ohledně Man Bear Piga. Doufám, že jsme všichni připraveni na tohle, protože Man Bear Pig je strašná bestia, teď konečně zjistíme. Proč nám nefunguje dubbing? What the fuck? Tak teď nevím, proč nám vypadnul... Back again, Junior Algorian? Have you found somewhere in the sewers to put the defibrillator? Aha, jo, my musíme jít znova do stolka a tam někde defibrilátor, aby... Super secret! Ah. Sakra! Tam se ještě furt nemůžeme dostat, no dobře, tak... Tak zkusíme teda jít do stok a na tam na nějaký místo nějaký defibrilátor, se kterým nevím, co tam sakra mám dělat, jestli tam mám dávat elektrický šoky do nějakých hromad sraček nebo... Já kurva nevím sakra, ten kluk je bastard. Takže tak, já myslím, že Algor teda si sám ani není jistý, co přesně máme udělat. Shiogr můžeme ignorovat, to už jsme dělali na záznam. Slipky, sakra, to je to jediné, co jsem nepozbíral, ale myslím, že za to ani stejně nic nedostaneme, takže doufám, že se nebudete zlobit, když nebudu chodit do cizích domů a nebudu tam hledat spodní prádlo, protože hej, je to celkem divný, jestli to děláte, myslím jako mimo hry, tak máte asi problém. 666, zajímavé. Ale jak říkám, vážně,
Nemůžete se na mě zlobit, že nechci udělat tenhle úkol, já bych po vás taky nechtěl, abyste chodili po svých kámoších a tahali jim spoďáry, to prostě není pěkný. Budu si o vás myslet zajímavý věci. Tak, kde je pan Mackie, ten byl asi ve škole, že jo? Předpokládám. Man Bear Pig, no tak potom půjdeme do těch stok, ale nejdřív teda oznámíme, jo, on ještě furt tady. Nejdřív oznámíme panu Mackiemu, že jsme splnili tenhle quest. A tím pádem už se to nám nějak tak bude úplně zužovat na totální minimum ty vedlejší úkoly, pak už zbyde jenom ten Man Bear Pig a bude to snad asi pravděpodobně, myslím, že asi skoro všechno. Nebo ne skoro všechno, ale prakticky ty vedlejší úkoly snad asi všechny. Hleda, že by byly ještě nějaký, který jsem třeba vůbec neaktivoval, ale myslím, že to snad asi jsem, já nevím. Ale myslím, že jako minimálně všechny ty, které jsem teda stihnul nabrat, tak by měly být jakž tak splněný. Kromě těch spodňárů samozřejmě, já vím, že chcete, protože nevím. Okay. Dokonce i moje ředitelka je teďko moje kamarádka, to je super. A co Kylova máma? No. Super, tak to máme další perk, který už asi stejně ani nestihnu do konce hry využít, takže tam dáme třeba, nevím, tohle Let It Slide, tak ať si můžem klouzat. Pane Mackie? Okay, thanks, you threw that away from me. You might be thinking I still have a hoarding issue, but you'd be wrong. Would you like to be friends on Facebook? 100%. Tak, to bychom měli. To už s tím pádem máme asi teda tohle to všechno, tak už jenom teď zjistit, kde je ten zasraný Man Bear Pig, protože s ním to bude jeden obrovský finální souboj s Man Bear Pigem a ohledně Al Gore a všechno. Takže do těch stok, no dobře, když to teda je prostě nutný. Když říká, že to je nutný, tak to asi vážně sakra bude nutný. Tebe asi nemám na Facebooku, nebo jo, doufám, že jo, já musím mít šupy. Já vím. Já vím, to je ta plastika nosu, ten nos teď vypadá tak Hazelhoffsky. Tak jo, David Hazelhoff, už bychom mohli taky trošku dát pokoj Davidu Hazelhoffovi, OK? Nebo spíš měl říct Hazelhoffovi a trošku v klídku. Tak znova do stok, jo. Ale no tak, už jsem tam byl jednou. Kam vůbec mám nacpat ten senzor? Doufám, že nebudu zase muset líst někam super daleko a všechno. Tak to zjistíme, no ne. Alien Probe, jsem si to možná, jsem měl tenhle ten Man Bear Pig úkol začít, nebo takhle, měl jsem ho udělat už předtím, abych, když v předchozí epizodě jsem tady lezl a hledal celou rodinu, familii pana Hankyho, prostě jsem hledal všude malý hovna, který umějí mluvit a zpívat, tak jsem si měl zrovna vzít i tenhle Man Bear Pig úkol a zrovna u toho najít i, aha, tak to nebylo, kurva drát, to nebylo zase tak hrozný. Až na to, že si samozřejmě toho musí všimnout ty krysy, který mě budou chtít ojet. No nic, Ježíši, vyřiď to za mě, jsem línej bojova. Lock and load. Ne, to není proč nevyjebáme s Dragonbornem, tohle je důvod proč nevyjebáváme s Ježíšem, Kyle. Tak, musíme jít teďko zpátky k Al Gore-ovi. Ježušmarja, tenhle chlapek je kurevský otravnej do a je furt, běž sem, přines tohle, Man Bear Pig sem, Man Bear Pig tam, strč jednu tyč tamhle, strč druhou tyč tamhle, koutovi na střechu. Ježuš, to z toho kluka posveru, tohle zdá být seriózní dospělý vědec, nebo, ach jo. Myslím, že má seriózní problémy ohledně toho. Asi je posledně tím Man Bear Pigem, já bych ho taky rád našel a sejmul, nebo zjistil, jak vlastně bude vypadat. Nezájem. Nepotřebuji tvoje rady, vypadá to, že jsou tady všichni tak trošku vypatlaný. Tak jo. Doufám, že teda Al Gore bude mít solidní vysvětlení ohledně tohohle problému, protože jinak už se vážně, ale vážně kurevsky naseru ohledně tohohle. Tak jsem zvědav, s čím teda přijde. Nice work. I will let you know of any updates on Man Bear Pig. Make sure to share the news on Facebook. I'm super serial. Keep an eye out for Man Bear Pig. I'll contact you on my internet when I pinpoint his exact location. Jo. Aha. Takže on nám teďko teprve řekne jeho přesnou pozici po nějaký době. A oznámí nám to na Facebooku. No to je bezva. No tak co do té doby budeme dělat? No, mrknem se ještě, co teda tady zbývá. Už nic, no. Leda, že bych teď šel hledat ty slipky. A jak jsem říkal, ne. Bude to divný, ok? Prostě Stejně za to nic nedostaneme, nebude tam žádná cutscéna, ve který budou zase moji rodiče tam dělat pořádný divadýlko v ložnici, takže máte smůlu. Nepotřebujete to vidět, vážně ne.
Tak asi půjdeme ještě jednou na Stenovu sestru, proč ne? Já mám rád, když po mně hází svoje krvavé vložky nebo tampony nebo co to bylo a mrskáme je do ksichtu, to vždycky bylo super. Tak jo, tak to zkusíme. Don't forget to bring a towel. You wanna get high, kids? Tak jo, tak Stenova sestra ještě jednou, dobře, tak předtím s ní nebyly problémy. Generálno vlastně jo, docela byly, protože jsem tam šel na nízkým levelu, ale teď bych jí měl rozsekat v pohodě, takže jenom vrátíme Stenovi jeho iPhone. Zatím nám Al Gore potom, doufám teda, do té doby řekne ohledně té pozice Man Bear Piga, toho půjdeme sejmout a to bude velký finále. Jo, já chápu, že bych měl mít Stanleyho, hnedka ho jdu vyměnit, neboj. Takže takhle. Kde je ten Magor s tím psem? Tady seš, Stanley, ten mám vždycky nejradši. A jdeme na to. Give me back my iPhone, demon! You little turd! I've brought help! Let's see you try and take us both! Jeho sestra má vážně seriózní problémy, co se týče ovládání vsteku. To hajzlu! Teď má 73 000 životů? To je trošku upgrade od posledních chvíle. No, tohle z toho chvilku zabere, možná by to chtěl asi radši bleeding damage, než jít takhle mlátit tou katánou, je to sice řešení, ale ne asi moc trvalý. No dobře, Stanley, co tu máme? Tohle to by mohlo teďko fungovat. No jo. No dobrý, a dokonce ještě hoří, tak to by šlo. No, ale ne. Sakra! Ona používá takové schopnosti, které já absolutně nemám schopnost. U kterých já nemám možnost je získat, jako třeba nasranost menstruačního syndromu a všechno. Ona má PMSko. Já nemůžu za to, že ona má PMSko. Jak proti tomu mám sakra bojovat? Ne. Wow, bylo drsný. Ne, ona ještě pokračuje. To jsou doháje. To není dobrý Stanley, kurva, já myslel, že vydržíš trošku dílo proti svý vlastní sestře, ty jeden sráčí malej. Tak jo. Haha, nebo ona je imunní vůči tomu jí vůbec omráčit? Tato se ženská je démon. Ne, fuj! Fujky, tohle nemám rád. Já mám rád, když po mně někdo hází použitý tampony. Rozhodně ne. Ty krásu, 16 000, to je lepší. Ještě, že mám ten kondom furt někde tady na tý... David Hasselhoffovický hlavě, teda nosů, samozřejmě to je jenom nosová práce, nic ostatní. No, čekal jsem, že se bude Stanley trošku víc radovat, ale... Take my iPhone again, and I shall bring justice swifter yet! Get out of my room, turd! I bow to you, Ogre Slayer, I'm glad to call you friend. Jo, super, tak teď máme znova Stanleyho v přátelích. No ale co teda ten, co ten Al Gore, sakra, kdy už nám řekne, kde je ten Man Bear Pig, protože by mě celkem zajímalo, jak to s ním doopravdy bude, ale vypadá to, že asi s ním dává vážně na čas. No, super, kolik máme přátel? 90, to je celkem slušný, sice ještě furt nejsme přes stovku. You ever wonder what it'd be like to be a dolphin? Just wing flips, eating fish, not a care in the world? Jo, docela, jo, jasně, pane Broflovský, 100% mě zajímalo ohledně toho, jaký by to asi muselo být, kdybych byl delfín, prostě si jen tak plavat, nedávat mrt, žrát ryby, dělat skoky na nějaký ty turisty, co budou zrovna chodit okolo. Jo, koho to taky nenapadlo? No tak teda, ale teď nevím, jak to bude s tím Al Gorem, jestli nás informuje, nebo za jak dlouho, a vzhledem k tomu, že už tady teďko nemám nic moc, co bych dělal dál, tak se mi nechce tady jenom běhat a o něčem mluvit, protože já nevím, za jak dlouho mě kontaktuje, nebo jestli se to musí nějakým způsobem ten úkol jako ohledně toho spustit, nebo něco. Je tady ještě něco, co bych mohl nějak pokraftit, nebo něco, co bych mohl najít, asi ne. Úkoly už teda máme, tak hledat, že bych šel hledat. Ne! To ani není možnost jít hledat ty slipky, OK? Prostě budeme ignorovat, že tam ten úkol vůbec je. Move along, sir. I can't look at you without feelings of deep personal shame. To se stává. Tak já tady asi udělám pravděpodobně, no. A pozor, Al Gore je tady. You need to check out this MPP video I just saw. To znamená, že můžu jít teďko zpátky za ním? Asi. I know you aren't supposed to give money to panhandlers, but this vice president kept accosting me and I felt so bad for him.
Je super, že prostě jen tak v South Parku i dospělí přijdou takhle za malým klukem a teda za malým Davidem Hasselhoffem a ptají se ho ohledně toho jako spíš se mu tak jako vyspovídávají ohledně toho, komu dali peníze a co se dělo a podobně. A je další Al Gore, to vypadá, že to je na to celkem naléhá. Hey, it's me, Al Gore. Super, vypadá to, že někdo tady rozhodně umí používat Facebook. Ne. Tohle není dobrý, to je jako kdybych dal Facebook do rukou svých prarodičů a tak... dobrý, to byl Stanley, to byl jenom Stanley, v klidu. Jo, Sparky se právě vysral a to hovno vypadá úplně přesně jako Cartmanová hlava. No tak co taky nevypadá, že jo? Jakmile to je velký a hnusný, tak to v podstatě sedí. Jo, já jsem jasně ještě chtěl jít na tu poštu, že jo? Zkontrolovat tu skránku pana Mackieho, jestli to mám správně, že jo? A sakra, kde to bylo? Tady? Jo, myslím, že tady někde určitě bude pošta. Takže tam zrovna mrkneme, jestli v té jeho personální schránce má něco... Al Gore! Tyjo, neříkej mi, že tam budou další sračky. Signal boost, share this message. Nemůžu, nemám tady share tlačítko, nemám tady tlačítko sdílet, abych to mohl rozeslat všem svým přátelům a podobně. I always see these strange emo children smoking next to the school. Tipedepepe, vy jste možná viděli emoře za školou, ale já vidím Davida Hasselhoffa, co se nemůže dostat skrz. Aha, dobrý, má tady obejít, super. A Mackie. Kalkulačka Backdoor Sluts 9 na VHSC. Někdo tady má rád old school sdílení porna? Tak jo, co je tady? Nic, a tady je... Chef? Chef tady má taky schránku, ale nepamatuju si, že bych v jeho mrtvole, teda já jsem ani nedostal možnost jí vybrat, že bych tam našel ty klíčky. Proč už zase hey, it's me, Al Gore? To není dobrý. Já myslím, že asi bych měl jít co nejrychleji za ním, dřív než mi tady zaspomuje kompletně celou zeď a všichni si budou myslet, že jsem úplný idiot. Kdyby to zrujnuje moji reputaci, moji schopnost... vlastně získávat přátelé na Facebooku tak rychle, jako jsem to doteď vlastně získával. Jo, určitě, no jasně. Fotky. Unfriend Al Gore. Jak přesně to jde? Co to kurva je? Ten magor, tenhle člověk. Já nevím, jestli ho můžu... No já držu bu, hele. A teďko potřebujeme najít teda... Ježiši, kurva. No nic, hele, sereme na to, prostě tam vlítneme za ním a normálně mu dáme unfriend, protože já nevím, jak to udělat, jak... Přestaň mě spamovat, prosím! Nemůže to ten Facebook automaticky detekovat a... Ty vole, tenhle ten chlápek to bere vážně, seriózně, pojď sem. You're back, Junior Algorian. But why haven't you liked any of my Facebook messages? Unless... Of course. You're no normal human kid. It's you! Man Bear Pig! I have you now! Let us fight to the death! Protože jsem nelajknul jeho kretenský statusy, ale ne. Now let's see how you like sitting through a whole presentation on global warming! Oh ne! You cannot escape the scientific certainty of global climate change! To bylo drsný. Sedět tady skrze celou prezentaci o globálním oteplování od Al Gore. Tak dobře, teď uvidíme, jestli mu jemu se bude líbit, když mu dám pořádnou podpásovku rovnou do kulí. Takže to bylo spíš dobře. On je imunní proti tomu, ty skurvený bosové. Excelsior! Ne. Sort of vice president. Dobře, no tak jo, super, vysvíně. Tak když tady musíme ještě vzít ty securityáky spolu, tak budíš. Ale na tohle bys mi spíš zase hodil Kyle, abych je mohl trošku sjet dohromady, ale tak oni mají moc velkou zbroj na to, abych jim něco udělal, takže bude lepší, když radši vezmu toho Kyla pro jistotu. Protože jinak bych si tady ten souboj mohl zabrat moc dlouho, až skoro... Ty vole, to bolelo. Ne, další headshot už ne. To jsou zasraný bastardy. To jim vůbec nejde o to, že tady normálně střílejí do nevinných dětí? Co furt dělá ten debílek? A sakra. Ten Al Gore je ale docela silnej bastard, tohle není dobrý, tohle to se vůbec nevyvíjí tak, jak jsem čekal. Jako to, že si myslíš, že jsem Man Bear Pig, to je mi celkem jedno, je, že je to takovýhle magor, ale to, že mi tady zabije Kyla ještě předtím, než já s ním vůbec stihnu něco udělat, to je trošku jinačí problém.
Ježišmarja, banda kreténů v těchto z těch černých oblecích, to fakt vždycky žeru. Pojď, ty jdeš dolů. Tak, Kyle. Teďka bych potřeboval, aby si sejmul aspoň ty chlápky, OK, a taky nějaký ten pořádný damage na Algora, jelikož jinak nevím, co tady sakra budem dělat. Tak pojď. Ready? Jí, to stihnu. To zvládnu. Šestinásobný bleeding? Ne! Kyle, už znova ne! Do prdele. No nic, tak to v tom případě to asi tam se zvládnu. Co to do prdele bylo? Jak to, že má dvojitej útok po sobě? Co to jako má kurva bej, tenhle Algor? Ten používá ty, ten fakt má techniky, který já asi pravděpodobně nikdy nebudu mít takovýhle výhody. Hovado, ještě že mám své pařáty krabovský, takže mám teďko asi jdu stebnout, to by ho možná mohlo odrovnat těch 10 000. Těsně. A pojď. A ten breeding už ho teďko zničí. Super, takže takhle se vyndávají lidi z přátel na Facebooku. Jo, přesně tak, v pořádném stylu. Jak mi může furt psát, doufám, že mi nepíše i potom, co jsem mrtvý. Tak, tohleto. Had the best breakfast ever. Vypadá na to, že jo, tak aspoň, že si tohle užil. Ale teď se musíme dostat ty secret místnosti, když už máme ten klíč. Tady teprve bude odhalený to smrtící tajemství. No ne. Super Sealer of Man Bear Pig Club. Oh, takže odsud dělal všechny ty svoje prezidentský. No jistě. Algore. Ty jeden skoro prezidentský bastarde. No dobře. Jak to, že tady najednou není? To je asi normální, že jo? Doufám, že jo. No, tak tím pádem bychom to měli mít asi už vážně všechno, protože porazili jsme Algora Man Bear Piga, teda on si myslel, že jsem Man Bear Pig, a tím pádem už máme úplně všechny, kromě tadyhle z toho, který prostě ale vytrvale odmítám dělat, jelikož tam stejně ani o nic nepřicházíme, to už máme asi vážně všechno splněný. To znamená, že myslím, že můžu tuhle tu sérii zdárně ukončit, můžu zavolat, že jsme to teda dojeli celkem skoro kompletní, úplně všechny ty vedlejší úkoly, až na teda ty spodňáry, hej. Ale to mi budete asi dávat sežrat ještě hodně dlouho, vy bastardi, vy hovátka. Ale jde o to, že teda to je vážně úplně finální epizoda, takže doufám jako vždycky, že jste se skvěle bavili a byl bych moc rád samozřejmě za každý palec nahoru a jsem moc rád za to, že jste to vůbec sledovali, za vaše odběry a za všechno, za podporu celého tohohle kanálu. Vážně to pro mě moc znamená a už se mi teďko i zasekává jazyk, kurva drát, ale fakt jsem moc rád, že jsem se ten South Park zahrál, protože to byla 14-partová nádherná jízda. Doufám, že fakt jste si ji užili se mnou jako já, protože ten South Park to je taková hra, která nevychází zrovna každý rok, takový ten jedinečný parodický přístup. Myslím, že jediný v poslední době, co vyšlo a dalo by se to brát jako podobný, tak byl Deadpool. Vlastně Deadpool, ten byl fakt podobný tomuhle, že to byla vlastně, tam ani nešlo o to samotné střílení a mlácení, tam šlo spíš o to, že to byla fakt jedna velká parodie. Ale Deadpool bych si taky mohl zahrát, protože podle mě by to byla super let's play série. Já jsem ho sám ani dokonce nehrál, takže bych to měl jakože svoje poprvé. To by bylo super. Nicméně, když tak mi napište do komentářů, jestli byste o Deadpoola měli zájem, jenom mě to teď takhle napadlo, ale jinak bych samozřejmě jel nějaký další série, však já už si něco vyberu nebo podobně. Teďko teda za týden vychází Dark Souls 2, takže to je jasná hra a ještě k tomu si přiberu něco. Co ještě si jsem úplně jisté, ještě uvidíme. Když tak určitě sledujte moji facebookovou stránku, kterou najdete v popisku videa, protože jestli bude nějaký hlasování ohledně toho, co bude další série spolu s tím Dark Souls, tak to bude určitě na Facebooku, nikde jinde. To znamená, že pokud budete chtít hlasovat, tak doporučuji teďko hnedka jít dolů do popisku videa a hodit tam palec nahoru na tu facebookovou stránku, pak tam bude ten status, kde bude hlasování a tam budete moct hlasovat, nikde. Cože? I told you, man, he's attacking the charge now. Tak to v tom případě, moment, ještě nekončíme, já už jsem se tady loučil, ale ještě tu furt máme poslední quest, musíme ještě jednou porazit toho skurvenýho Man Bear Piga. Tohle to není dobrý, já jsem věděl, že jak... Oh my god, you're so cute. A mě nezajímá, kde je ten hajzl? Kde je Man Bear Pig? Útočí tady na kostel. Ježíši. Neviděl jsi tady někde nějakou obrovskou chlupatou bestii, která by se tady mohla proplížit sem?
A tak kde? Říkali, že útočí na... Že by byl někde předtím. Ježíši, vypadá to, že nic neviděl. Tak co v tom případě... Kde je kurva ten Magor? Někde tady? Je to on! No! Tak dobře. Teďko konečně finální Man Bear Pig souboj, na který jsme tady čekali. Super. Ten Al Gore už vážně neví, jak na sebe upoutat pozornost, protože tohle je celkem dost přehnaný. Ty jeden bastarde. Tak pojď ty, děvko, pojď. Myslím, že ale i na Man Bear Piga přece musí fungovat Ike do ksichtu, nebo ne? Já myslím, že jo. No, já si myslím. To ne, to ne. Wow, to nebylo zrovna moc drsný. Rozhodně ne tak drsný, jak jsem čekal, že to bude. Zkusíme exekučku. Kde je exekučka? No! Ty 4000 na konci, to bylo to jediný, proč to vůbec mělo smysl. Ještě jednoho Ajka, když dává takový poškození. Už by to mělo dorazit. Wow. V klidu, to ještě ustojí. Co kurva dělá? No, super, tak teď už máme poraženýho i samotného Man Bear Pig a máme tady jeho packu. No, super. Uchvatný. Tak teď už to musíme mít úplně všechno. Teď už i ten samotný Man Bear Pig je dole, takže to už je opravdu všechno. Nicméně teda, zopakuju to asi ještě jednou, fakt díky moc za tuhle tu sérii, protože jak jsem říkal už v nějaký předchozí části, tak tohle to byla vůbec, co se týče zhlédnutí a palců nahoru a odběru, nejúspěšnější série, jakou jsem kdy do téhle doby natočil, což je pochopitelný, protože South Park a všechna tahle ta vulgarita a podobně, to je samozřejmě přitažlivý a je to taky kurevský cool, takže ještě jednou opravdu díky moc. Vpravo nahoře máte tlačítko South Park The Stick of Truth playlist, kde najdete všechny díly, které jsem teda natočil téhle série, pokud byste jich chtěli vidět, takže je to tam od prvního do tohle z toho posledního dílu. V popisku je to moje facebooková stránka. Nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. Nikdy ne na chlapský koule, ačkoliv to může zachránit celý svět od židovských nacistických zombíků, takže. No, i když od žiráků možná taky kdo ví, ale Kyle nezmizel, takže asi to nebude takhle fungovat. Nezapomeňte, že David Hasselhoff je vážně cool a uvidíme se zase někdy, aspoň doufám, u jiný série, u jiný hry. Možná třeba vyjde i další South Park, kdo ví, to ještě fakt nikdo neví, ale je to třeba možný po takovém úspěchu tady lestý Stick of Truth, tak třeba ještě někdy zase udělá něco na tenhle ten způsob. Nicméně teda díky moc, každý z nás se jak trošku hovado a někdy příště zase. Nazdar!